Vážení přátelé, Elden Ring. Dneska Elden Ring živě na tomto kanále v 17 hodin a já upřímně doufám, že se vás tady sejde co nejvíc, že vás ta hra bude zajímat, i když to nejsou Pokémoni, já vím, na Pokémony vás vždycky chodí nejvíc, ale já si myslím, že toto bude pravděpodobně i pro vás by mohl být zajímavý zážitek a trošku i změna vůči tomu, co jsem na tomto kanálu doteď dělal. Mohli jste mě vidět hrát Returnal před asi rokem, možná víc jste mě mohli vidět hrát Dark Souls. A všechno to jsou těžké hry, každopádně Elden Ring je momentálně nejnovější počin od společnosti From Software, takže pokud to náhodou nevíte, minulo vás to, třeba nevíte, co to je, Elden Ring v sobě tak nějak snoubí všechno, co můžete znát ze série Dark Souls, Demon's Souls, Sekira i Bloodborne, přičemž já jsem z toho hnal jenom některé hry, ne úplně všechny, ale vždycky jsem měl chuť Soulsovky zkusit, ponořit se do nich, nikdy se mi to úplně nepovedlo, nikdy jsem se v žádné nedostal moc daleko, ale Elden Ring by měl být přístupnější díl, měla by to být hra, která i nováčky tak nějak lépe zasvětí, přestože by pořád měla být těžká. Nicméně tohleto video není o Elden Ringu, o Elden Ringu jsem kdysi udělal jiné video, tohle je klasické short video takové, je to vlastně tak trošku unboxing, taková rozbalovačka, takže začneme, hele, dívejte, jo, byl tam hrníček. Takže já se k němu takhle hezky dostanu, vysypu z něho ten bordel, co tam je. Můžete si všimnout, byl k tomu krásný Elden Ring plecháček a dokonce, když se kouknete uvnitř, je, když vypijete kafe nebo cokoliv, je tam napsané You Died, což je nápis známý všem hráčům Soulsovek a Fromovek. Nicméně, přestože vím, že plecháček je nepraktický, pálí, tak je to snad nejvíc cool hrníček, který může existovat, takže si do něj určitě při tom Elden Ringu dám nějaký čaj nebo kafe, ale určitě chci tenhle ten hrníček používat, je skvělý. Fajn, ale to hlavní je Elden Ring, který samotný. Můžete si všimnout, už tady je vidět, že tam toho je víc, což mě za tu cenu, která byla relativně normální běžná cena, upřímně ani nevím, kolik to stálo, tak je fajn, že tam je více než jenom disk, respektive podíváme se, co tam je, ale ty brďo, teď jsem se trošku lekl, že vidím PS4. Ano, je to PS5 verze samozřejmě, ale máme tady klasický. Tohleto jsem čekal, že dostanu. Upřímně jsem čekal, že dostanu jenom toto. A dostal jsem k tomu ještě, ani nevím, co to je. Upřímně, já se natočím takhle, abyste to viděli. A je to, co to prosím vás pěkně je. To se dozvíme, já to nevím, možná, že to psali. Jako hezká obálka mimochodem, ale máme v tom nějaké nálepky. Nějaké pěkné nálepky tam jsou. Jsou tady obrázky z té hry, ale můžete se na to podívat. Jo, vypadá to jako, podle mého názoru, pěkně. Je to takhle, tady je skoro Bonefire, přestože v tom Elden Ringu se to jmenuje jinak. Máme tady, to je známý obrázek, já nevím, proč to tady ukazuju, ten je dokonce obráceně. A to je, pozor, to je něco většího. To je nějaké moc velké. A vidíte, takže tohle je, a sakra. Tohle je tedy já na to nevidím, já se prostě nemůžu dívat. Tohle je plakát Elden Ringu, tak co chcete, aby to vyselo vedle tamhle krata, nebudeme říkat kratose. Tak tam nemáme jenom ty Pokémony, takže to můžeme vyvěsit. Nicméně máme tedy plakát, mám tady nějaké nálepky, hej, prostě fajn bonusy k tomu. Nicméně pro nás je důležité toto, Elden Ring samotný, a vzhledem tomu, že video už má 4 minuty, tak já už to nebudu dál zdržovat, dám to nainstalovat a večer v 5 hodin chci, abyste přišli, aby vás bylo co nejvíc. Podle mě to bude fajn hra, nebude se jednat o žádný dlouhodobý livestream to bude dlouhodobý, ale žádnou sérii dlouhodobou, kterou bych opakoval. Vrátíme se samozřejmě k Pokémonům, nemějte strach, nicméně minimálně vstup do té hry, ten první first feel bych chtěl, abyste si prošli se mnou. To je ode mě všechno, děkuji vám za sledování a doufám, že přijdete v 5 hodin. Čau.